masy. Na start rakety Falcon Heavy. Is it Falcon Heavy 9? Falcon Heavy. Jo, tak je to Falcon Heavy. Je to v podstatě, jo, je to od té společnosti SpaceX samozřejmě a je to v dnešní době největší raketa, která lítá nahoru, tady ze země koule a je to historicky první noční start. Takže se těším, snad to neodloží jako minulé, tak uvidím. A má to být v 11:30 večer, ale jdeme už brzo, protože tam bude strašně natřískáno. Tak zatím. Takže jsme tady. Start rakety přehodili z 11:30 na 12:30 ráno. Jindy tyhle místa bývají úplně narvaný. Teďka tady skoro nikdo není, protože je to posunutý na hrozně pozdě. Ale zkusíme vydržet a snad něco natočíme, no. Jsme hlavně hrozně unavený. To čekání je šílený. Tak, nevím, jestli je to vidět, ale ne, no, není to vidět. Ale čekat, zkusím zamířit. Tady je ta hlavní budova NASA. Takové, jaký známe všichni ze všech těch seriálů, dokumentů. A čekat. Jak se mi to, jo. A tady z tohohle místa by to mělo letět. No a takhle si krátíme chvíli. Tohle je Krešova dcera. Tady tohle všude bere sebou. No a budeme čekat ještě, no přes 2 hodinky, no. Tady máme muziku s sebou. A jdem se nudit. Tohle je její přítel. Tak je za 5 minut 2 ráno. Protože se tady nudíme, chodíme sem a tam. Není moc na co koukat. Ale tady, ta tečka, před námi akorát vychází měsíc. Což je hrozně hezký. No, jak jsme ve tmě, tak mi to rozostřuje. Ale je to moc hezký. Naživo je to super. Tak, posledních 11 minut. Takže tady čím dál víc lidí. Z jedné strany, z druhé strany. Všichni čekáme. Tak, už to nechám zapnutý. Zhruba minutka, tak nějak. Vydržte se mnou. Tam vzadu zapalují motory, už to vidím. Tady na tom videu to vidět není asi ještě. Ale vydržte, vydržte. Oh, 15 vteřin. Juj. Oh, hezky. A je to tady. Tak to je něco. Tak to je něco naživo. Ty vado. Tak to je hustý. Tak to je zážitek. Tak to je náhle. Hele, tady je měsíc, tady to vpravo nahoře. Wow. Tak to je hustý. Jo.
To řmění, to je zvuková vlna. Tak to je hustý. To je super. Jo, takže... Lidi tady řvou vzadu. Jo, tak to je něco. Ty bláho. How long it takes for the boosters? You'll see in 2 minutes. There's separation. Jo. A ty posilovací motory, nebo ty rakety se mají za chvilinku vrátit zpátky. There's a separation. Jo, takže teďka došlo k oddělení. A nese to 3 tady ty rakety. Ty. Wow. Ty prdě. Wow. Yeah, exactly. Nevím, jak to je na tom videu, ale naživo to vypadá jak nějaký UFO nebo nějaký úkaz světelný. Děcka, to je hustý. Yeah. To je fakt hustý. A tady ty 3 rakety se postupně vrátí na zem a má to udělat další ráno. He's still here. You see how you see it fall? Yeah, see yeah, one yeah, up? yeah, That yeah. that's I think that's the one that's landing out way out. These 2 here coming back down. Takže 2 jsou ještě nahoře, 1 raketa se 'Cause they have to vrací save dolů. some before they don't crash. No. Jo, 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 Right jo, there. jo, jo. Right there. Hezky. Wait for it. Wait for it. Mám přijít velká rána. Jo. Hezky. I didn't hear the sonic boom. Wow. The other one lands way out on the barge. Mhm. 2 lands way out. Yeah, I didn't hear the sonic boom. I didn't hear the sonic boom. I have such crap service on here. I was trying to video. There it is. Mám to. I was like waiting for it. I got delayed. Because the first one was with delay, so Yeah. Boom. yeah. Wow. Crazy, isn't it? That's a good one. Wow. Tak je 2:45, máme to za sebou, byla to úžasná podívaná, úžasná, ty vado, tyjo, to jsem někdy z takového neviděla a samozřejmě dlouho tak ani neuvidím. Ale fakt hustý. No a teď nás čeká asi hodina a půl domů, možná víc, protože je tady víc aut, než jsem si myslela, takže než se všichni poskládáme na ty silnici, no, bude to sranda. Tak zatím papá, bylo to úžasný. 10, 9, 8, 7, 6,
5, 4, 3, 2, 1, 0. Ignition. Vehicle's pitching downrange. Plus 25 seconds into flight under the thrust of over 5 million pounds. Falcon Heavy is headed to space. We're getting ready to throttle down for passing through the period of maximum dynamic pressure. We've heard call out of the throttle bucket, floor side core. We're through max Q. Everything continuing to look good on the Merlin 1D engines. We're throttling back up on the side boosters to full power. Minute 15 seconds into flight. Performance looks